5 metrů, kolik je to decimetrů? 50 decimetrů. 3 decimetry, kolik je to centimetrů? 30 cm. Kolik má 1 decimetr milimetrů? 1 decimetr? Milimetrů. Sakra. 10 cm. No to jo, 1 decimetr má 10 centimetrů. Jo, 100 centimetrů. 100 milimetrů. 100 milimetrů. Takže, Milimetrů. když chci vědět, kolik je 3 decimetry, kolik je to milimetrů? 3 decimetry. Kolik je to milimetrů? No, 300. Aha. Kolik je 5 metrů a 3 decimetry? Kolik je to decimetrů? 53 cm. Kolik je 2 decimetry a 1 centimetr centimetrů? Cože? 2 decimetry. 2 cm. A kolik je to centimetrů? Aha. Tak 200 milimetrů. Ne, centimetrů. Tak to je 20 centimetrů. Ano. Dobře, a když mám 5 centimetrů No. a 2 milimetry, kolik je to milimetrů? 30. 5 centimetrů a 2 milimetry, kolik je to milimetrů? 2 Ne, centimetry. 5 centimetrů. Takže 52 milimetrů. Jaká je značka pro decimetr? Dm. Jaká je značka pro metr? M. Kolik má metr centimetrů? 100 centimetrů. A dokázal bys říct, kolik má metr milimetrů? Přivalo. Tady má asi milimetrů, tak Co jsme si asi... neříkali? To jsem Protože jsme se ještě slyšela. neučili do toho, ale zkusit to říct. Tak když po každý přidáme jednu nulu, tak je to 1 a 3 nuly a to je 1000. 1000. Takže 1 metr má 1000 milimetrů. Super.